tohoto dílu a není to challenge jakoby na druhou sérii, ale u tohoto dílu jsou přivítejte já. Koho? Vy dva. Aha. Já musím to lidi, ať vás přivítají. Přivítejte já. Pojďte sem, aby vás viděli, ne trošku. Vidíte, pozdravil vás teďka ty. Čau. Jsem busák. Takže, počkejte. Ta nejznosnější voda. Tohle je asi tak voda stará asi tak půl roku. Asi tak rok, promiňte. 3 roky dokonce. No a my do ní budeme, a tady máme toto, takže budeme dělat challenge, ale ne na druhou sérii, takže budeme to do ní tam stříkat tu hnusnou pitovou vodu a dáme to jí sem, třeba. Ale jenom tolik, no. Počkejte. A se došla voda. Ježiši. Počkejte. Takže teď ty. Počkejte, nejde to takhle? Ty. Promiň. Ty já? No, ty stále máš už. Mám malinko. Takže, jdeme to vypít. Začínáme vzájemně a kdo to nejdřív vypije, tak vyhrává. Mám. Já taky. Já taky. Je to fakt hnusný, že jo? Mám to ještě v létě. Teplé. Vašku, to by to chutná. Jo. To by to chutná. Ty je Dejte mi sluníčky. Takže teďka počkejte, mám další plán. Dojenou tužkou, počkejte, my jsme 3, mám červenou, takže zelená. A něco musí psát na ruce, jenom tohletou, nebo ne psát, ale to bylo nejvíc hezký. Musí tam třeba napsat Nešpolína byl, tak já nevím. 6, 3, už začíná. A kdo nejdřív vyhraje, vyhrává. Aby to bylo co nejhezčí. Teda, no, aby to bylo co nejhezčí a počkejte. A kdo nejrychleji to udělá, tak vyhrává. No to už má to. Už to má. Jo, tak vyhrála. A teďka ještě začínám, ještě. Já nemám, ale chápeš? Asi teďka se, nebo kdo nejvíc pozná, kdo to je. Takže, Nešpolín? Ano! Co to je? Nešpolín? Teďka ty. Ptákovina. Teďka můžeš ty. Třeba. Ne, On. je to To je. ten. Píňa. Bobík? Ne, to ani nic. Takže teďka se koukni na tu ruku. Hovno. Takže víme. Hovno. Takže teďka ty. Počkej, ukaž to. Brýle. Swag! Ano. Neměla jsem to tam psát. Tvrdohlava. A teďka můžete říct, když půjdete do školy, hele, mám tetová. Já jsem Ahoj. Bobo. Čau. Zavolej, prosím. Co? Dobře, prosím, jo. Jo, děkuji. Děkuji.
Promiň to, že jsi teďka. Tohle. Tak jo. Teďka znovu po druhé. No. Nekoukej! Pij si to, nemaluj se to svoje. Ty už jsi začal psát nejrychleji. Já jsem říkal, po druhý. Už to mám, vyhrál jsem. No ale chápu, že ty jsi začal... A já jsem to říkal. Ty jsi to... To taky mám. Ale Já chápu, už že Taška jsi jsou to... smívatelný. Co? Jestli Jo, jsou. Takže teďka tady dám, jo. Tak už víme. Hovno. Takže teďka, ty. To. Hovno. Koule. Koulička malá a teďka mám hodinky, takže je asi tak 5 minut po 12. Tak jo, mám hodinky, já vím. Ty máš to 20 vzorek. Určitě nejsou smívatelný, takže už to jde. Promiň. Ne, jako fakt, ono to jde smívat. Takže jo, teďka Mít na raně. já mám zase hodinky. Takže teďka něco druhýho. Něco hovno. No ale Takže- takže mi to píše fakt hrozně. Takže teďka si zahrajeme na Supermana. Den život Supermana. Den život Supermana, ano. Takže to stop. Ne, že jsi to ještě nedělá? Udělala, že jo? Jo. Tak to je. Takže za... Jsi kráva. Takže Ale to kráva. Dobrý. Co děláš? Sereš mě. Pivko, musím mít. Hej, A to jdu se je moje. nakoupit. Ty jsi kráva. už jsem tak. Dej mi moji čipku. Ale brusy vejde, nech toho. Ty jsi kráva. Já jsem Batman, hovno. Dobrý. Určitě někdo mi volal. Halo? FBI, no co FBI? Jo, aha. Batmana musíme už jít. Na to naší práci. Jo, tak co, to tady. Takže jdeme na to. Takže ty se začínáš. To nezapírá se pane. Ty oči teďka. Pozor na ty oči. Kluci, může to skončit. Ne. Ještě jo. Jak si dělej? A teď. A už se na zemi. Klasický dětský hrátky. No. Ahoj noviny. Jsem rád. Ty jsi kráva. Asi na jezení. Vězeň, to musí dát vězeň. Ahoj. Už musím jít domů. Vypal. Ty jsi hovno. Hele, můžete uši vypnout. Ale jenom to stopní, že už je. To stopla? Takže teď. Už jsem přišel z práce. Už jsem jsme takový vyhraně na pláci. Co jsem Superman? Já jsem Batman, ty vole, ty kráva. Promiň. Jdi spát, nehodí.
jen natáčíme. Jo, já jenom si teda sem dám prádlo, Bromčko. Stopni to. Když se vám video líbilo, tak zadejte like, protože přišla máma. Nebo komentáře. Nebo komentáře. Dejte like, nebo... Komentář. Počkej. Nepište mi tam, že to dělám po Hogimu. Jak to video ukončím. Nebouchej do něj. Jak toto video. Jak šer.